Tohle video neskončí, dokud nenajdu Shreka. Ano, dámy a pánové, jsme v Backrooms a já musím najít toho blbýho Shreka, protože jakmile jestli ho nenajdu, tak budu fakt smutnej, ale jakmile ho najdu, tohle video končí. Každopádně teď absolutně nevím, kde by se Shrek mohl nacházet, akorát tady byly nějaký šipky, akorát jsem je ztratil. Takže se budu teď asi muset vrátit a zjistit, kde ty šipky jsou. Tady je šipka. Mám jít furt rovně, OK. Jo, tady mám jít, OK. Třeba nás to dovede k samotnému Shrekovi. Tady. Jdeme. Kamo, ta typka mi tady docela překáží, pozor. Tak co, je tady Shrek někde? Ale bych ho tady někde našel. OK, to dovede tady sem. Ježišmarja. Ježiš. Ne. Ale klídek, jo, nech mě bejt. Já tady hledám jenom Shreka, jo, nech mě bejt. Prosím, nech mě bejt. Ok, teď tady, to mě ubralo, jasně, to je fakt kravina tohle. Takhle. Šmarja, kolik tady šipek je. Tu vůbec správně? Tady je exit. Dobře, jsem třeba nechtěl jít. Jsou tady nějaký dárky. Co to je? Mám nějaký klíč, ale k čemu? Máme elektrický kabely, jasně. No dobře, ale to je teď docela mi na nic, já chci najít Shreka. A tohle mě... Je ten klíč od nějakého baráku nebo něco? Jo, aha, co, mně to nejde. Tak počkej. Tak ty ostatní, to také nefunguje. Tenhle funguje. Měl jsem se vůbec dostat? Jsem rádi v nějakém bazénu. Tamhle je coina. Dobrá, na to teď kašlu. Běžím dál, vůbec nevím, kam mám běžet, jakoby. Já poběžím po těch šipek a to mě třeba dovede nakonec do těch Backrooms, co? Že bych to dohrál? Co říkám, že to vede? Sem? Nebo tady? Ne, sem ne. Takže sem. Braille. Našel jsem braille. Super. A jdu správně? Mně přijde, že ne. Nebo neskočí tady na mě, že něco, že ne. Jo, jdu správně. Let's go. Jo, jdu správně. Jsem se toho vůbec nechtěl dostat, ale jak tak vidím, tak pokračujeme někam dál. OK, schválně někam do nebes, do dalšího levelu. Je mi postupem těma levelama. Co to je? Jestli tohle čteš, jsi v nebezpečí. V těch tunelech žije podivný člověk. Začíná to běžet, jo. To je blbý, kámo. Ne. Tady po mně něco půjde, kámo. Jdu správně? Jo, tady je šipka. Tady něco chodí. Chodím podle šipek, je to v klidu. Je to v pohodě. Jsme v chillu, ne? Když prostě budeme dělat takhle, tak by se na mě nemělo nic. To je on. Fast food bag, je na něm nějaký Ronald McDonald. To je ten týpek. To jsem asi neměl dělat, co? To je on. Ne. Zade po mně. Pomoc. Ne. Šuzlovka někam do hajzlu. Co to? Dělej, běž. Běž. Jo, dobrý. No v klidu, ne? Palmy. OK, je to sakra zvláštní místo. Co sakra dělají v Backrooms palmy? Jsme furt v Backrooms, ne? Co tamhle to je? To je sakra divný. Tohle je sakra divný místo. Jdu vůbec správně? Co to je tohle? Nějaká rostlina. Carbonus satava. Tady je šipka. Kam to vede? Tudy. Protože půjdu podle těch šipek takhle přímo rovně. Tady, OK. Kam mě to sakra zavede, tohleto. Nepůjdu pod vodu, že ne? Ne, prosím. Tohle šipka. Jo, jsem se mám jít, aha. Infinite Garden. Nekonečná zahrada. Ordinace v nekonečné zahradě, 2 dámy a pánové. Tady je konvička. Beru jí. Nevím, čemu mi to sice je, ale OK. Doufám, že tady nebude. Na mě nevyskočí nějaká babička, co tady zalivá kytíčky nebo něco, jinak bych se tady z toho asi zbláznil. Tady je nějaký jablko. Sebral jsem jablíčko. OK, ale kámo, můj plán byl najít Shreka a my jsme se místo toho dostali do už 3 levelů do Backrooms, prostě. Do 3 levelů Backrooms. To je další level už. Tam se toho bojím reálně, já fakt nevím. 5? Tady je nějaký komp. Musím jako hack computer. Když to jako nahackuju, tak to se jako stane.
Mám číslo, mám 5, ale hádám, že to asi nebude tak jednoduchý, jak předpokládám, že? Můžu to tam jako někam dát, nebo to mám prostě mít u sebe, jo? 5, dobře. Tak mám jako, můžu jít třeba pryč? Tak nemůžu, ok, děkuju moc. Tady mě něco bude nahánět. Co to je? Co to je? Nech mě bejt, já jsem ani nezačal. Co to bylo? Je tady někde počítač? Halo? To jsou týpci, nazdar. Čus? Jak se sem dostali? Tam je počítač. Jo. A jsou tady trepy. Let's go. Už se tady aspoň necítím tak osaměle, jsou tady aspoň nějaký týpci, to jsem rád. Takže další číslo je zase 5. OK, další 5. To jsou jak mý známky. Tady jsem byl nebo ne? Jo, tady je počítač. Byl zase 5, ne? 0. Hej, to vypadá jak zmutovaný Shrek. To vypadá jak Shrek. Našli jsme Shreka, ale nějakého debilního. To je Shrek. Ale nějaký úplně hnusný Shrek. Hoši, kde jsou ty lidi? To byl hodně divný Shrek, hoši. Je tady někde další počítač, rád bych někde našel. Halo? 8. To bude jaký dlouhý kód. Nazdar. Aspoň tady nesítím. Tady je další. 6. OK. Tady jsou hranolky. Co dál jako? Kam teď? Tady někdo musí být další. Tady jsme to hackli. Tady už jsem byl, ne? Ježiš, žeru dokola. Co to je tohleto? Kde mám hledat? Halo? Kde jsme ještě nebyli? Tamhle jsme byli. Tady jsme byli. Tady jsme nebyli. Tady je ta... Jak se to jmenuje? 8. Ty těch čísel je moc. Tady jsme nebyli. Tady jsme ještě nebyli. Kámo, co to je? Tady už jsme byli, takže jdu se vrátit. To tam musím prozkoumat, tam budou ještě další 2 aspoň. Tady jsme nebyli. Jo, tam je Shrek Coin. A... O ne. Ne! Nech mě! On jde po mně, dobrý. Ale po těch lidech, no tak to mě tak nevadí. Každopádně, kde budou ty další počítače? Sám nevím. To ještě byl jsem tak maximálně tak 2. Ale kde je ten... Ježišmarja, kolik je tady těch místností? Ale kde mám hledat? Tady už jsme byli. Už jsem byl snad všude. Už tady nemá byl obde. Tady jsme prostě byli. Tady jsme nebyli podle mě. Jo, tady jsme nebyli. Jo. Let's go. Ještě jeden. Už tady ty hry máme nervy. Je tady. Let's go. Yes. Máme celý kód. Snad. Ale už těch čísel víc nebude. Dokonce vrátit zpátky. Rychle. Zdrej! Děkuju. Zdrám pryč. Elevátor. Vyber si správný level. Ring elevátor. Dobrý den. Mám si prý vybrat správný level. To si děláš srandu, já si mám vybrat level. Jak to mám vědět? Hele. Jakoby já nevím. Máme 2. To nevypadá jako dobrý level. Můžeš se vybrat zpátky, prosím? Špatný level. Co? Cože? To snad ne? Mě to dalo na Ach jo, že se tam vůbec lezl.